Především tady Niky, já vás vítám u dalšího videa. Video je po 4 měsících, já se vám chci strašně, strašně, strašně nehorázně omluvit. Moment, šla mi zpráva. Ty mám dole mobil. To není důležitě. Takže asi ta, já se vám strašně chci omluvit, já vůbec nevím, jestli ještě budu natáčet, já to prostě nechápu. Nevím, proč jsem nejedala vody 4 měsíce, o prázdninách jsem chodila ven jako kámoši, blablabla, chápete to. Ale jako, i tak, mohla jsem už něco vydat, slíbila jsem vám videa, nevydali, prostě já vám to řeknu na rovinu, já jsem kráva, nevím, proč mám sebou videa, když jsem vám je stejně nevydala. Jsem vám to strašně omluvit, jsem kráva, prostě omluvám se vám. A nevím, jestli jsem to srala, ale tak se vám teda chci omluvit. A takže jako omluvu prvním třem, co se teď napíšou, do komentářů, tak udělám video. Jak budou chtít, podle jejich scénáře prostě. Bude to jak, s čím chtít. Já jsem řekla, že ze Šlejch už moc natáčet nebudu, ale kdybych chtěla třeba Šlejch příběh nebo Šlejch seriál, prostě jim to udělám. Jako omluvu, můžu být další vlogy, nakupovačka Niky určitě bude. Mohly být jak 3 díly minimálně. Zase něco jsem si koupila, takže vám ukážu jenom to, co jsem se ještě vím, takže jsem si koupovala. A tak, doufám, že neslyšíte telku. A nebo další vaření a takové blbosti, však to znáte. Mám se vám překukám do mobilu, jen to peláka. Doufám, že to jasně nikdy do pokoje nepřijde. Ne, nebý. Já se omlouvám, že se tady sekám, že já fakt natáčím po dlouhé době. A prostě i jako za to, jak teď vypadám, za to, jak mluvím, ale jako den 3/4 je večer a já natáčím video, aby jsem vám něco mohla vydat. Nebyl mi ty křápe bílé. Takže asi tak, videa teda už budou, teda doufám, že vycházet pravidelně. A dneska vám udělal ještě určitě jedno video. Nějaký fotovideo nebo něco takového. Chtěla bych jsem třeba jenom z mých fotek, mám třeba na osobním Facebooku a nebo z Instagramu, nevím, teda jestli tam budu vyloženě jenom z mých fotek, třeba budu vzít i něco třeba jenom z Google vyloženě. Jsem si tu volé mobil. Tak já jsem dala špatně světlo. Možná i do tadyto videa přidám nějaký fotečky, což by se mohla a užijte se video do konce, jestli ještě budou fotky, a když už ne, tak už bychom se asi neviděli, tak papa. Ale to ještě bude určitě na video. A když bychom se už tady video neviděli, tak pa. Thank you.